You know what's exciting? Víte, co je ale zajímavý? I remember last time we were in this room. Pamatuju si, jak jsme posledně byli v této místnosti. About 60% of the room was taken up with tables. Tak asi 60% této místnosti zabírali stoly. Today it's people. A dneska jsou to lidi. We're just growing out of everything, aren't we? Protože už jsme vyrostli ze všech místností. I wish I could come down there with you. I always feel funny up here on Bych si stage. přál, abych mohl být tam u vás dole, protože já si připadám srandovně tady na pódiu. Like I tell people when I'm doing a plan. Jako já říkám lidem, když I dokazuju said, plán, hey, I'm not a lecturer. říkám, nejsem žádný řečník. Don't judge this business on my presentation abilities. Nechci, abyste posuzovali tenhle biznis podle toho, jak já mluvím. I would much prefer just to have a conversation with you. Já bych si s váma radši jen tak povídal. And that's what I want to do tonight. Is just sit back here and have a little conversation with you guys. A to je to, co chceme udělat teďka. Chceme si sednout a trochu se nám popovídat. Talk a little bit about the business, what's going on with the business. Popovídat si trošku o biznise, co se v biznise děje. What we're doing and what we're planning on doing. Co děláme a co chceme dělat do budoucna. And not just me, I mean all of us. Ale ne, co budu dělat jenom já, ale co budeme dělat my všichni. You know, it's some exciting stuff that's happening here. Protože je to zajímavé, co se tady děje. Roman and I, we were talking coming down here and it was funny. Roman a já jsme si povídali, když jsme se měli a bylo to srandovní. He said, you know, it's not like Eastern Europe anymore, is it? Říkal, už to není jako východní Evropa, viď? Said, you stay in Hilton. Přijedeš sem, bydlíš v Hiltonu. You drive in Camaro. Jezdíš si v Kamaru. Stop at McDonald's. Po cestě se zastavíš v McDonaldu. Listen to CD changer. Posloucháš compact disk. And drive on highway like this to Pilsen. A řídíš po perfektní dálnici do Plzně. And I said, no, in 2.5 years things sure have changed. A já říkám, no je to pravda, za 2,5 roku se věci opravdu změnily. It's not like staying at Crystal. Už to není jako bydlet v Praze v hotelu Crystal. Riding in Citroen to Hradec Králové. Řídit v 11 starém Citroenu do Hradce Králové. Eating cookies. A po cestě dlabat sušenky. Okay, lots changed in 2.5 years. Skutečně se to změnilo za těch 2,5 roku. And you know what? A lot more is going to change in 2.5 more years. A ještě se mnohem víc změní za dalších 2,5 roku. See what's happened? I remember we had a meeting. It was like 30 or 40 people. Pamatuju si, jak jsme měli meeting, kde bylo asi 30 nebo 40 lidí. In Prague 2.5 years ago. Před 2,5 rokem v Praze. And look at it today. A podívejte se dneska. Thousands and thousands and thousands and thousands of people. Tisíce a tisíce a tisíce a tisíce lidí. Why? Because a few people had a dream. Proč? Protože pár lidí mělo sen. You know, and they decided to do something with that dream. A rozhodli se, že s tím snem něco udělají. It was just a little small group there. Byla to tenkrát malinká skupinka. So today, whether you're a brand new distributor, takže dneska, ať už jste úplně noví distributoři, maybe you're a prospect just still checking this thing out. A nebo to, čemu se říká prospekt, přišli jste nás teprve zkontrolovat. You know, maybe you just saw the plan. Možná jste teprve viděli plán. And the person that showed you the plan said, "Well, come on over tonight. We got this guy that's helping us out, going to be here. Check this thing out." A ten člověk, který vám plán ukazoval, tak říká: "Hele, pojď se podívat ten večer, pojď si to zkontrolovat." We're excited because we got dreams. Jsme nadšení, protože máme sny. We're excited because we're going somewhere. Jsme nadšení, protože někam jdeme. We're not just working. Nejenom, že we pracujeme. got things that we're chasing. My máme věci, které honíme. And not just things. A nejenom věci, lifestyle. Ale životní styl. It's security. Jistotu. It's time with our family and with our friends. Čas s naší rodinou, s našima kamarádama. It's being able to provide for our children better than we had. Je to touha připravit pro naše děti víc, než jsme měli pro sebe. It's the things in life that are serious. To jsou ty věci v životě, které jsou vážný. Not just a nice car or a new house. Nejenom krásný auto a pěkný dům. But we're excited because we can create a legacy. Jsme schopni připravit život našim dětem. Just like Ray Kroc did with McDonald's. Tak jako to udělal Ray Kroc s McDonaldem. You know, McDonald's started small. McDonald začal malinký. He bought 2 little restaurants in California. Koupil 2 malé restaurace v Kalifornii. From the McDonald's brothers. Od bratrů McDonaldových. But he took some principles. Ale použil nějaký principy. Leveraging his time. Násobil svůj čas. Duplicating his efforts. Duplikoval svoje úsilí. And creating residual income. A vytvořil trvalý příjem. He took those principles. A vzal tyhle ty principy. Put them together with a system. Dali dohromady se systémem. And the win-win. A pozice vítěz. He helped enough other people get what they wanted out of life. Pomohlo mnoha dalším lidem, aby oni dostali od života to, co chtějí. That's what he was doing. He was helping enough other people get what they want. A to je to, co Ray Kroc dělal. Chtěl pomáhat ostatním lidem, aby oni dostali toho, co oni chtějí. And now I can eat McDonald's in the Czech Republic. A dneska máte McDonaldy i v České republice. Athens, Greece, Warsaw, Poland. V Atenách, v Řecku, ve Varšavě, v Polsku. Moscow. Moscow? Yeah. Moskvě, jo.
See, here's one thing I want you to understand. A to je to, co chci, abyste pochopili. I don't care where you are in your business. Mně je jedno, kde jste v biznise, na jaký úrovni. You probably wish you were a little farther. Možná byste si přáli, abyste byli trochu výš. But do not despise small beginnings. Ale nesmíte nenávidět malý začátky. It says, anybody ever seen a mustard seed? Viděli jste někdy semínko hořčice? Do you know how small and tiny a mustard seed is? Víte, jak malinký je semínko hořčice? Or tobacco seeds? A nebo semínko tabáku? Have you ever seen a tobacco seed? Už jste někdy viděli semínko I tabáku? wish I had some. Bych věřil tomu, abych nějaký měl. Tiny. Bych si... Malinký. Fractions of a millimeter in diameter. To je jenom kousíček milimetru. Tiny seed. Hodně malinký. But it grows up to be one of the biggest plants. Ale vyroste to v jedno z největších rostlin. Despise not small beginnings. Nesmíte nemít rádi malý začátky. With a little seed, protože z malinkého semínka, with a little faith, když se k tomu přidá víra, dream, sen, knowledge, znalost, it can grow. Tak může růst. And it starts growing real slow at first. A začíná nejdřív růst velmi pomalu. And then it starts growing a little faster. A pak trošku rychleji. And it starts growing faster. A rychleji. And faster and rychleji, faster. A rychleji, and a rychleji. A rychleji. A rychleji. And faster. And faster. A rychleji. And then what happens, the next thing you know, a další věc, čeho si všimnete, it's getting big. Že to je veliký. And you're doing some of those things that you put up there on your dream sheet. A vy pak děláte některé z těch věcí, které jste si nejdřív psali na svůj seznam snů. You're bringing sports cars from the US. Klidně si koupíte v Americe sportovní auto. You're buying new cars, you're buying new clothes, you're redoing your home. Kupujete si nový auta, nový domy, předěláváte svoje bydlení. You're buying your apartment, you're moving into houses. Kupujete si byty, přestěhujete se do domů. But more importantly, you're helping other people do those things. Ale mnohem důležitější je pomáháte dalším lidem, aby mohli dělat to sami. See, that's what it's all about. A to je to, o čem se bavíme. Not the government taking care of us. Ne, že se o vás postará stát. You know, you guys understand that. To už chápete. It's not the government's job to take care of us, it's our job. A víme, že stát se o nás nemusí starat, že teďka se o sebe musíme starat sami. Because what happens is when we have the tools of production. Protože jakmile my dostaneme podmínky k tomu, aby se mohli produkovat sami, we find ourselves much more productive. Tak zjistíme, že můžeme dokázat daleko víc. When we're working for somebody else, ale když pracujeme pro někoho jiného, they're making the profit. Tak oni na tom vydělávají. And we do just enough to get by, don't we? A my vyděláváme jen tak, aby jsme se uživili. Why? Because our opportunity is limited. Proč? Protože naše příležitost je omezená. In this business, v tomhle biznise, bonus scale is the same for everybody. Tabulka odměn je stejná pro každýho. You can make as much as you want or as little as you want. Můžete vydělávat jak moc chcete a jak málo chcete. That's the beauty of free enterprise and capitalism. A to je ta výhoda volného trhu a kapitalismu. You've got the choice to do as much as you want to do. Můžete vydělávat tolik, kolik chcete. And then you get to keep the return and the reward for that effort. A vy si za každou investovanou snahu můžete nechat, kolik chcete. See, working in a job, you know, we all talk about that when we show the plan. Vy víte, že se bavíme o zaměstnání, když ukazujeme plán. We got somebody else that controls what we do. Máme někoho jiného, kdo kontroluje, co děláme, when we do, kdy to děláme, how we do, jak to děláme, who we do it with, s kým to budeme dělat and how much we get paid. A kolik za to dostaneme zaplaceno. But when we're in business for ourselves, ale když jsme v biznise sami pro sebe, we control that. Tak my to máme pod kontrolou. J. Paul Getty said, if you want to create wealth, J. Paul Getty říkal, pokud chcete vytvořit bohatství, you have to be in business for yourself. Tak musíte mít svůj vlastní biznis. And that's what it is. You have to be in business for yourself, and you guys are. A to je to, o čem se bavíme. Musíte mít svůj vlastní biznis a vy jste tohle právě začali. And you're starting to enjoy the fruits of that production. A začínáte si užívat těch výhod toho, co děláte. You know, we've got some folks in here that have started to move on in this business. A lot of them actually. Máme tady hodně lidí, kteří v tomhle biznise měli hodně velký rozjezd. Guys making money. Lidi, kteří vydělávají peníze. You know, you guys are starting to get the attention of some of my people back in the US. Víte, že už jste tak veliký, že si vás všímají některý naši lidi v Americe? We had Roman and Kimberly and Roman and Alice back to the US at one of our functions, and they spoke for us. My jsme měli pozvaný Romana a Kimberly a Romana a Alici k nám do Ameriky, aby tam dělali speakery na našem semináři. These guys come over there. A když tyhle ty lidi tam přijeli, talk about their new cars and everything else. A mluvili o svých nových autech a o těch dalších věcech. The organizations that we've built over here. O těch organizacích, které jsme tady vybudovali. It's getting exciting. You guys are starting to be known around the world. Tak to je vzrušující, protože lidi po světě si už o vás povídají. Now I don't want you to your heads to get too big or anything. Takhle já nechci, aby vám to vlezlo do hlavy. Because we got a lot farther to go. Protože máme ještě velký kus cesty před sebou. But what happens if you've got that reason?
Ale k čemu dojde, když máte svůj důvod? You've got that drive. Máte chuť. That whatever it is that you want. Ať je to, co vy chcete. Whatever it is that you want to have for yourself and for your family. Cokoliv chcete mít pro sebe a pro svoji rodinu. You know that this business can give you that. Tak víte, že tenhle biznis vám to může dát. If you put the work in. Pokud to budete podkládat prací. You know there are so many things out there. Je tolik věcí pro vás tady volných. Things that I didn't even know about. I věci, o kterých jsem já sám nevěděl. We started working the business in Greece about 9 months ago. Začali jsme pracovat v Řecku před 9 měsíci. Never been to Greece, never been to the Greek islands, never cared about it. Nikdy jsem nebyl v Řecku, nikdy jsem nenavštívil žádný řecký ostrov, nikdy mi na tom nezáleželo. I think I've been to Greece now like 6 or 7 times since last December. Myslím, že od loňského prosince už jsem byl v Řecku 6krát nebo 7krát. And it's amazing when you fly into Athens. A je to s podívem, když letíte do Aten. Or you fly over these islands. Tak přeletáváte ostrovy. You'll see about maybe like a 20 or 30 meter yacht. A vidíte 20-30 metrový jachty. In this little cove or little bay. V malinkém zálivu. And you'll see it sitting there. A vidíte, jak tam parkují, jak tam kotvějí. In about 30 or 40 feet of water. A tam je asi 30 nebo 40 stop vody. Okay? But the amazing thing is you can still see the bottom. Ale i když je tam těch 10, 12, 15 metrů, tak pořád vidíte na dno. It looks like that boat is just sitting on air. A vidíte, připadá vám to, jako že ta loď sedí ve vzduchu. The water is so clear and beautiful. Že ta voda je tak čistá, krásná. I never knew I wanted to go to Greece. Já jsem vůbec nevěděl, že by se mi chtělo jít do Řecka. Things that I never knew about. Věci, které jsem vůbec nevěděl. Do you know there are things out there that you don't even know about? A víte, že jsou věci, o kterých vy ještě ani nevíte? There are things, so many things out there. Je tolik věcí pro vás I look připravených. at the change here in Czech just in 2.5 years. Podívejte se na tu změnu v Čechách za poslední 2,5 roku. The new Skodas are pretty nice. Ty nový Škodovky jsou hezký. You look at the cars out on the road today. Podívejte se na ulice dneska. Has that expanded any of your thinking? Rozvine to trošku vaše myšlení? You know, what is it you want to do? Is it a house somewhere? Co vy byste chtěli? Nějaký dům někde? What happens is we've got these things out there we'd like to do. Co se stane? My máme spoustu věcí, které bychom rádi dělali. You know, maybe it's retirement. Možná myslíme na důchod. You know, how would you like to retire before you're 65? Jak by se vám líbilo jít do důchodu dřív než 65? Anybody? Je tady někdo takovej? 55. V 55. 45. Ve 54, v 50, ve 45. 35. Ve 35. All right. Well, listen, you know you guys can do that. Víte, že se to dá udělat? Retirement is not a factor of age. Protože vy můžete jít do důchodu a vůbec to nezáleží na tom, kolik vám bude let. Retirement is a factor of income. Vy můžete přestat pracovat, když na to budete mít peníze. Maybe you'd like to help your family out. Možná byste rádi pomohli svoji rodině. Maybe you got family in a tough situation. Možná vaše rodina je v těžké situaci. Maybe a sickness or a disease or a disability, or maybe they're just in a tough bind and they need some help. Někdo je třeba nemocný nebo neschopný něco dělat a je v situaci, kdy potřebuje opravdu pomoc. You know, you'd like to have the financial ability to help them. A vy byste rádi měli tu finanční schopnost pomoct jim. You'd like to have those financial resources. Rádi byste měli zdroj financí. Maybe, you know, you'd like to send your kids to school somewhere in another country. Možná byste rádi poslali svoje děti na školu někam do cizí země. Let them get an education outside of Czech. Ať se vzdělají mimo Českou republiku. Let them see different parts of the world. Ať se podívají do různých částí světa. You know, give your kids the chance to do and see things at their age that you never saw. Dejte svým dětem šanci, aby viděli věci ve svém životě, které jste třeba vy neviděli. You know, my mom gives me a hard time. Moje maminka mi zatápí občas. She says, you know, I didn't fly till I was 22 years old. Never got on an airplane. Říkala, já jsem nikdy neletěla, dokud mi nebylo 22. At 20 years old, I took my first trip with a friend in college to Europe by myself. A mě, když bylo 20, tak jsem poprvé uletěl do Evropy se svým kamarádem. Okay? My little girl has already been to Mexico. A moje malá holčička ta už byla v Mexiku. And she's only 20 months old. A jí teprve 20 měsíců. Okay? Now, what do you want to do for your kids? Co vy chcete udělat pro svoje děti? You know, maybe it's this right here. Možná je to tahle věc. Maybe you want to get out of debt. Možná se chcete dostat z dluhu. Or maybe you want to be able to have the things you want in life without having to borrow the money. A nebo možná chcete mít ty věci, o kterých sníte, ale aniž byste se zadlužili. Without owing anybody anything. Abyste nemuseli nikomu nic dlužit. Without having anybody owning what you're driving.
aby nikdo jiný nevlastnil to auto, který vy řídíte. Maybe it's a charity or a church that you want to give money to. Možná byste rádi někomu dali peníze, nějaký charitě nebo kostelu. Maybe you want to help a cause. Maybe you want to help the kids in Bosnia. Možná chcete pomoct někde jinde, dětem v Bosně. You know, I don't know what it is, something you believe in. Já nevím, co to je, něco, čemu vy věříte. A cause that you support. Vy si někde nějaký důvod, abyste vy přišli pomoct. You know, maybe it's travel. Možná vás zajímá cestování. Maybe you want to go somewhere different. Možná byste chtěli jít někam, kde to je jiný. See different parts of the world. Vidět jiné části světa. I never knew I wanted to go to Greece. Já jsem nikdy nevěděl, že chci jít do Řecka. There's a lot of the world that I've seen that I never even knew I wanted to see. A spousta míst na světě jsou krásné, já jsem vůbec nevěděl, že je chci vidět. The more I see, the more I'm excited about seeing more. Ale čím víc poznávám, tím víc se mi chce poznávat ještě víc. This coming year I'll be going to the Philippines and India. Ten nadcházející rok mě čeká cesta do Filipín a do Indie. Now I'm not sure how excited I am about doing that. Já nevím, jestli jsem vůbec nadšený, abych tam mohl jet. But I think it'll be a lot of fun. Ale doufám, že to bude sranda. Where's Amway going to open up next? Kde Amway otevře další zemi? You know, come on, let's go somewhere else fun. Pojďme otevřít něco jiného. You know, it's exciting. Je to perfektní. Where do you want to travel? Kde vy chcete cestovat? Do you want to go to Diamond Club in South Africa? Chcete jít do diamantového klubu v Jižní Africe? Or on the direct seminar in Crete? A nebo na direktovský seminář na Krétu? You know, where do you want to go? Kam vy chcete jet? Do you want to live somewhere different? Nebo možná chcete žít někde jinde? Where do you want to live? Kde chcete žít? You know the great thing about our business? Víte, co je nejkrásnější věc na našem biznise? You can live anywhere you want to. Můžete žít, kde chcete. You don't have to have a retail location. Nemusíte mít otevřený obchod na jednom místě. Where would you live? Kde byste vy žili? Would it be in the countryside? Bylo by to někde v přírodě? In the city? Někde ve městě? By a lake? Nebo u jezera? In the mountains? Možná v horách? At the ocean? U moře? Maybe a cottage in the Swiss Alps? Možná chatu ve švýcarských horách? An apartment here in Pilsen or in Prague? Byt tady v Plzni nebo byt v Praze? One in London? Jeden v Londýně? Maybe a cottage down in the Greek islands? A nebo chatu na řeckých ostrovech? You know, where do you want to live? Kde chcete žít? What do you want to drive? Co chcete řídit? What kind of car? Jaký auto? You know, we passed a Lotus coming into town. Když jsme jeli sem do Plzně, jak jsme tady viděli parkovat Lotuse. A new one. Nový Lotus. So it must mean that Czechs can have things like that. To znamená, že Češi můžou mít takovýhle věci. Seen a Rolls Royce in Prague. Viděli jsme Rolls Royce v Praze. BMWs and Mercedes, they're just like nothing anymore. A BMW a Mercedes to už jsou věci jako je normálka, že jo? You know? It's just like, you know, if you don't get blown off the road by a big Mercedes or BMW every now and then, it's just like something's wrong. Pokud byste nejeli po silnici a nepředjel by vás rychle Bavorák nebo Mercedes, tak byste si říkali, sakra, co se to dneska děje. You know? See, here's what happens though. Tady je věc, která se stane. See, we've got this income circle out here. Máme tady kruh příjmů. That would let us have these things. Který by nám dovolili mít všechny tyhle věci. But what we find out Ale co zjistíme? Is that our income circle že náš okruh příjmů is actually somewhere in here. Je někde tady, malinký. And so what we do? A takže co my děláme? All this ends up being frustration. Že všechny ty sny, to pro nás je vlastně zklamání. Because we can't get there. Protože víme, že tam nedostaneme. And so here's what we do. Tak co my děláme? We get real logical with ourselves. Začneme brát život logicky. You know, we start to tell ourselves little lies. Začneme si trošku lhát. We say, retirement, I'm going to do this past 65. I love what I'm doing. I'm going to do this till I die. Říkáme si, no tak mě ta práce nakonec baví, takže já to budu dělat až do těch 65, jo, nebo do té doby, dokud neumřu. My family, they need to learn the value of a hard-earned crown. A rodina, ta nepotřebuje pomoc, ať si každý vydělá sám, musí poznat hodnotu koruny. College, my kids are so smart, they're going to get scholarships to anywhere they want to go. Moje děti jsou tak chytrý, že dostanou podporu na studium, kamkoliv budou chtít jít. You know, debt, that's just a way of life. A dluhy, to je prostě způsob života. We gave 20 crowns last month to help the kids in Bosnia. A peníze nikam darovat nemusíme, protože jsme minulý týden dali 20 korun na Bosnu a Hercegovinu. Travel, this is Czech Republic. Greatest country in all Europe. Cestování, když jsme v České republice, to je nejkrásnější země v Evropě, kam bychom jeli. Why would anybody want to go anywhere else? Proč by někdo chtěl vůbec někam jezdit? A home? Dům? Hon, listen, we put up new wallpaper, new carpet, you won't even recognize this place. It'll look like a new house.
Ale neměj strach, koupíme si nový koberec, vytapetujeme si a bude ti to připadat jako nový barák. You know, I wouldn't want one of those big expensive cars. My nepotřebujeme žádný drahý velký auto. It'd just take a lot of gas. Zbytečně to moc žere. Probably wreck it. Ještě bychom to You vybourali. know, somebody probably dent it too. They'd scratch it. A možná nám to někdo poškrábe a obouchá. And that's what we do right there. A takhle to dopadne. We take the things that we want Vezmeme ty věci, které bychom chtěli and we rationalize them away. a racionálně si vysvětlíme, že je nepotřebujeme. We take this income circle out there Ten okruh příjmů, který tady je, that would give us the things that we want to do and the things that we want to have. který by nám dal možnost mít věci, které chceme mít a dělat věci, které chceme dělat. And we tell ourselves those things. A my si vysvětlíme sami sobě ty věci. And this is what happens. A takhle to dopadne. That's what we're left with. Zbyde nám tady malinký kolečko našich příjmů. See, we got to face something. Musíme si něco přiznat. We've got two choices in life. Máme dvě možnosti v životě. We either give up on the hopes and the dreams and the things that we want, Buď se vzdáme všech nadějí a snů a toho, co chceme, or we do whatever it takes to increase our income to be able to get to those things. anebo uděláme cokoliv bude potřeba k tomu, aby jsme si zvětšili svůj příjem a mohli těch věcí dosáhnout. You know, that's the two choices. That's it. To jsou jediné dvě možnosti. We either find a vehicle Buď najdeme prostředek and we take that vehicle and we use it to get to where we want to go, a vezmeme ten prostředek a využijeme, aby jsme se dostali tam, kam chceme, or anebo we give up. se vzdáme. We give up on those things that we want to do and those things that we want to have. Vzdáme se těch věcí, které chceme mít a věci, které chceme dělat. And we live the rest of our lives A zbytek života žijeme, saying, what if? říkáme, co kdyby, If I'd only. co kdybych tenkrát jenom. See, today, Ale dneska, each and every one of you každý z vás have the same opportunity má stejnou příležitost, that Roman and Kimberly kterou Roman a Kimberly, and Roman and Alice Roman a Alice, and Chris and Leona Chris a Leona, and everybody else in this business, Rick and Sue Lynn, každý tenhle biznise, Rick a Sulin, David and Kristen, David a Kristina, Dexter and Birdie. Dexter a Birdie. Every single one of you have the same business. Každý z vás, kdo tady je, má stejný biznis. Every single one of you have the same opportunity. Každý z vás má stejnou příležitost. Except there's one thing different. Kromě toho, že tady je jeden rozdíl. The way has already been paved. Ta cesta už je vyšlapaná. You know, Dexter had to look at a big forest. Dexter měl před sebou hluboký les And he had to start pushing his way through the trees. a musel svoji cestu protlačovat mezi stromama. Today we've got a 12-lane superhighway with no speed limit. Dneska máme před sebou 12proudovou superdálnici, na který není žádná omezená rychlost. Because the pioneers in the business have forged the way. Průkopníci tohohle biznisu připravili cestu. And all we've got to do is get in this car. A jediné, co potřebujeme udělat, je sednout do toho auta. Get in this vehicle. Sednout do toho prostředku And drive down that way. a jet tou cestou. The only thing that holds us back. Jediná věc, která nás drží zpátky. The only thing that stops us going down that way. Jediná věc, která nás brzdí, aby jsme mohli jet dál. Is how big we think. Je jak je velký naše myšlení. How big are you willing to think? Jak obrovský myšlení chcete mít? How much are you willing to dream? Jak moc jste ochotný snít? What do you see? Co jste schopni vidět? You know, to be honest, Mom says, you know, I got in the business for a washer and dryer. Vám řekl pravdu, tak moje máma vstoupila do biznisu kvůli pračce a sušičce. But luckily they saw more. Ale naštěstí si všimli, že tam je víc. They decided to expand that dream and expand that vision and expand that thinking. Tak se rozhodli, že rozvinou svoje sny, rozvinou svoji vizi a že rozvinou svoje myšlení. Increase the size of your dream daily and spend the rest of your life chasing it. Každý den zvětšujte velikost svého snu a snažte se strávit celý život tím, že budete svůj sen honit. Increase the size of your dream daily and spend the rest of your life chasing it. Každý den zvětšujte velikost svých snů a snažte se strávit celý život tím, že budete svoje sny honit. That's what Randy Haugen said, and that's the best thing that I can say to you. Tohle říká Randy Haugen a to je nejlepší věc, kterou můžu říct já vám. How far and how fast you go down that superhighway that's been paved Jak rychle a jak daleko pojedete po té superdálnici, která už je připravená, is determined only by your thinking. tak to závisí jenom na vašem způsobu myšlení. But it takes a dream. Ale je potřeba sen. It takes a vision. Je potřeba vize. A man with a dream Člověk, který má sen. is never at the mercy Člověk, který má sen, je neskrotitelný. of one without. Člověkem, který sen nemá. Because a person with a dream Protože ten člověk, který má sen, can do anything. může udělat cokoliv. It's only limited by
how big they think. Jediný, čím je to omezený, je velikostí svého myšlení. So the question tonight, Takže otázka dnešního večera. how big is your thinking? Jak velký je vaše myšlení? Have you read The Magic of Thinking Big Už lately? jste přečetli myslete velkoryse poslední dobou znova? Go back and do it. Když ne, tak to přečtěte. How big are you willing to think? Jak veliký bude vaše myšlení? How much are you willing to dream? Jak moc chcete snít? What do you believe is possible? Čemu věříte, že je možný? I believe it's possible. Já věřím, že to je možný. I know it's possible. Já vím, že to je možný. It's going to happen. A stane se to. Do you know that? Víte to? How much are you willing to believe? Kolik jste ochotný věřit? How much are you willing to dream? Kolik jste ochotný snít? You go back and get a dream. Běžte najít svůj sen. Develop your vision A rozviňte svoji vizi for your business. pro váš biznis. Where do you want it to be? Abyste věděli, kde vy chcete být. See, today it's easier. Dneska to je jednodušší. Here are some people Tady jsou nějaký lidi, that have done it. kteří to udělali. And we flipped this profiles open A otevřeli jsme ty profily and we showed them people like this couple right here, a ukázali jsme pár, jako je tenhle, like Mark and Sandy Day. Mark a Sandy Day. 19 years old, V 19 letech got in the business. vstoupil do biznisu. 21-year-old diamond. Když mu bylo 21, tak už byl diamant. You know, and we flip over here A pak jsme otevřeli další and stránku talk about couples like Randy and Valerie Haugen that a was a mluvili parts jsme o lidech, manager, jako je Randy a Valerie Hogan. and Bob Howard that was a painter. Bob Howard, který byl malíř And we talk about the people in these profiles. pokojů. A bavíme se o lidech v profilech. And here's what we heard. A tady je to, co slyšíme. Well, yeah, maybe you can do it in America. Jo, možná se to dá dělat v Americe. Show me some Czechs that have done it though. Ukaž mi nějaký Čechy, kteří to dokázali. Show me, you know, maybe it can be done there. Možná se to dá dělat tam u nich, But it really can't be done here. ale nedá se to dělat tady u nás. See what happened? The highway had been paved. Víme, že ta dálnice je připravená, But some people said, oh yeah, but it's not paved here in Czech. ale říkají, jo, možná, že jo, ale tady v Čechách ještě vydlažděná není. It's not a 12-lane superhighway. A není to 12proudová superdálnice. It's just like a 2-lane country road. To vypadá jako dvouproudová cesta mezi vesnicema. We said, yeah, maybe. A my jsme říkali, jo, But you know možná. what? Ale víte co? With some people with some faith Ale s lidma, který mají víru and a dream a který mají sny and a vision a vizi about where something can be, o tom, kde to může být, it'll be expanded to a 12-lane superhighway real fast. to bude rozšířený na 12proudovou superdálnici hodně rychle. And now I can hold up about every ammogram every month here in Czech. A teďka já můžu vzít každý amagram tady v Čechách. I can hold up a picture of somebody in my group. A můžu tam vyzvednout obrázek někoho z mé skupiny. And in a short 2.5 years, A to bylo po krátkých 2,5 letech. we can see what's happened. Můžeme vidět, co se stalo. You can only achieve Vy můžete dosáhnout what your mind can conceive jenom toho, co si vaše vědomí připustí and what you can believe. a čemu jste schopný věřit. You are the magic in your group. Vy jste to tajemství vaší skupiny. You are the one that's responsible for it. Vy jste to kouzlo, vy jste ten, kdo je za to zodpovědný. It's up to you to make it happen. A je na vás, abyste to The udělali. great thing about the business Výborná věc o biznise is you got your line of sponsorship there to help you. je, že máte svoji sponzorskou linii, která vám pomůže. See, one of the most important things that you can do in the business is counseling. Jedna z nejdůležitějších věcí v tomto biznise, kterou můžete dělat, je konzultace. Remember, it's not your downline that help you build the business. To není váš downline, který vám pomůže budovat váš biznis. It's your upline. Je to váš upline. You know, sometimes people will still come to me and introduce a new person, Lidi za mnou někdy chodí a představují mi nového člověka and they'll say, David, man, this guy is a nuclear engineer and da-da-da, and he's sharp, he's just going to tear this thing up. a mi za mnou přijde a říkají, hele Davide, ten chlap je nukleární inženýr, ale ten uvidíš, jak se do toho pustí a ten bude v tom biznesu tak dobrý. You know, I've seen hundreds of people like that. Takových lidí jsem viděl stovky. When you bring somebody to introduce them to your upline, Když vy provedete někoho, abyste ho představili svýmu uplinovi, you need to tell your new person how great your upline is. tak musíte říct svýmu novému člověku, jak skvělý váš upline je. Because your upline that's helping you build your business, Protože váš upline vám pomáhá budovat váš biznis. not your downline. Ne váš downline. I can replace any downline I've got anywhere in the world. Já můžu vyměnit jakýhokoliv downlinea, kterýho mám kdekoliv na světě. But I can't replace my upline. Ale nemůžu si nikdy vyměnit svého uplinea. See, I started without my downline, Já jsem začal bez mých downlineů, but I couldn't start without my upline. ale nemohl jsem začít bez svého uplinea. See, that's the relationship you've got to have. A to je ten vztah, který vy musíte mít. That's the attitude that you've got to have. A ten postoj, který je potřeba mít. We talked about that 12-lane superhighway. Tady jsme si povídali o 12proudové superdálnici. Do you know what that 12-lane superhighway is? Víte, co to je, ta 12proudová superdálnice?
It's the system. To je systém. The system is the highway. Systém, to je ta dálnice. Your upline is your tie to the system. Váš upline je vaše spojení k systému. So I know everybody in here wants to go direct, don't they? Vím, že každý, kdo tady je, chce být direkt, je to tak. You want fast growth in your group? Chcete rychlý nárůst ve své skupině? You won't have a explosion in your group Nebudete mít explozi ve vaší skupině. without boards. Bez tabulí? You don't have a board, you don't have a business. Nemáte tabuli, nemáte biznis. Without a board, all you can do is add people to your group. Bez tabule jediné, co můžete udělat, je přidávat po troškách své lidi do skupiny. With a board, you create an explosion. Ale s tabulí vaše skupina exploduje. Okay? Something else? Něco jiného? This right here. Tohle to tady. This profiles. Profily úspěchu. I will never show the plan without this book. Nikdy neukazuju plán bez této knihy. Never. Nikdy. I would never think about showing the plan without this book. Nikdy bych nepřemýšlel o tom, že bych ukázal plán bez profilu. But I tie this book to me. Profily úspěchu mám k sobě přivázaný. Keep it in my car. To mám to sebou v autě, In my suitcases. ve svých kufrech, At home. doma, One in my desk. na stole, At the office. v kanceláři. I cannot show the plan without this. Nemůžu ukázat plán bez profilu. Okay? Here's why. Tady je důvod proč. This is the credibility. Tohle je ta důvěryhodnost. This answers the objections. Tohle je odpověď na výmluvy. This helps people dream. Tohle pomáhá lidem snít. This takes care of it. Profily se o to postarají. You know, when we were developing the system here, Když jsme tady rozvíjeli systém, you know what we built it with? víte, s čím jsme ho budovali? For about the first year. První rok. Profiles, Profily, a board and easel, tabule and a couple of books. a pár knížek. Now, it's growing faster A teďka to roste rychleji, because we've got a lot more things in the system. protože máme mnohem víc věcí v We've systému. got tapes. Máme kazety, Now the starter tape pack 1. máme první sadu kazet, We've got other things like that. máme další takovéhle věci. So that's going to make it grow faster and faster. To pomůže, aby jsme rostli rychleji a rychleji. But right here, Ale právě tady, if I could credit one thing, pokud můžu ocenit jednu věc, it'd be the tak profiles. by to byly profily. The profiles answers objections. Profily vám odpoví na výmluvy. You know, I flip open to Jim and Arlene Nealis. Já jsem to otevřel na Jim and Arlene Nealis. See, people a lot of times say, well, I just don't have time for this thing. Lidi hodněkrát říkají, já vůbec nemám čas na tohle. You know, I just don't think we have time. Já vůbec nevím, jestli bychom měli nějaký čas. And so when I'm showing the plan, Takže když já ukazuju plán, I'll show Jim and Arlene Nealis. tak ukazuju Jima a Arlene Nealis. So, you know, Jim was a professor of neurosurgery at Harvard University. Jim byl profesor neurochirurgie na Harvardské univerzitě. Moved down to Jacksonville, Florida. Přestěhoval se do Jacksonville na Floridu Was a neurosurgeon making $500,000 a year. a jako neurochirurg vydělával přes $500,000 ročně. Working 110 hours a week. Pracoval 110 hodin týdně. Built this business and retired from medicine. A vybudoval MV business a skončil se svojí chirurgií. Now, I can guarantee you there's probably not anybody you're going to show the plan to Já ti můžu garantovat, že možná jste takovým člověku byste ani neukázali plán, that works from 6 a.m. který pracuje od 6 od rána to 11 p.m. do 11 do večera, 7 days a week. 7 dní v týdnu. I can pretty much guarantee you that. Vám to můžu skoro garantovat. And there's person after person in here. A tady je člověk po člověku. You know, let's read one of these. Let's read Jim Nealis' profile. Pojďme si přečíst profil Jima Nealise. Say, when I was shown the business, Jim Nealis explains, Jim Nealis vysvětluje, když mě ukázali biznis, I'd been in medicine for 21 years. tak už jsem dělal medicínu 28 let. Working 100 hours a week, I had one of the largest private practices in my city. Pracoval jsem 100 hodin týdně a měl jsem jednu z největších ordinací v našem městě. But the hours were eating me alive. Ale ty hodiny mě zžíraly zaživa. When this business could provide a way to work less hours, free me up from so many responsibilities and yet maintain my lifestyle. Když tenhle biznis mě může dát možnost, abych se zbavil tolik zodpovědnosti, abych našel si víc času pro sebe a dal mi lepší životní styl. They go on and talk about Jim's story. A tady popisují Jimův příběh. Missed his child's birth and his first 5 birthdays. A nestihnul narození svého dítěte a jeho prvních 5 narozenin. Okay, goes on to talk about that. Kvůli svýmu zaměstnání. And then it talks about what they've done in the business. A pak to začíná mluvit o tom, jak začal dělat biznis. Gave away his medical practice. Že byl schopný darovat svoji Does ordinaci. missionary work.
spends time with his wife and his kids. A dělá misionáře, tráví čas se svojí rodinou a s dětma. It's the stories like this that you need to be showing people when you show the plant. Příběhy jako je tenhle, to je to, co potřebujete ukazovat lidem. Now we're getting ready to finish up. What we're doing is we're translating about 20 of the diamonds in here. A my překládáme asi 20 příběhů těch diamantů. And you'll be able to get that when you get your profiles. A budete schopni si ty překlady vzít, až si koupíte profily. So you'll have their stories in Czech. A budete mít ty příběhy v češtině. But you know, a lot about it in here Ale hodně z těch příběhů tady. really doesn't rely on words. Hodně těch příběhů, a k tomu, abyste si je přečetli, nepotřebujete k tomu vůbec číst. You don't have to be able to read English to see an airplane and a limousine and a Rolls Royce and a motor coach. Nemusíte moc umět anglicky, abyste tady z toho obrázku vyčetli, že to je letadlo, že tam je Rolls Royce, Mercedes, loď. And here's if you want to do this, look at this. A pokud chcete něco udělat, tak These little pictures up here in the corner. tak si porovnávejte tady ty malinký obrázky, které jsou v rohu. That's when the people started in business. Tak ty lidi vypadali, než začali dělat biznis. Okay? If you want some hope and some inspiration, A pokud chcete nějakou naději a inspiraci, you can look at their picture right here today, tak se podívejte na jejich obrázek and then look at the picture when they started. a podívejte se, jak vypadali, když začínali. But like they say, a picture Ale jak říkám, obrázek. is worth 1,000 words. Obrázek dokáže nahradit 1000 slov. How long would it take you Jak dlouho vám bude trvat to say 1,000 words? říct 1000 slov, když máte obrázek? Use a picture instead. Použijte obrázek místo toho. Use a tool. Použijte pomůcky. Okay, if you're serious about this business, Pokud berete tenhle biznis vážně, you need a profiles. tak potřebujete profily. If you want an explosion in your group, Pokud chcete explozi ve své you skupině, need to have a board. potřebujete mít tabuli. People need to know that it's going to take an investment. Lidi potřebují vědět, že k tomu je potřeba investice. What other business could you start this cheap? Jaký biznis můžete začít takhle levně? You know what it's like to go out here and rent a retail location, Víte, jaký by to bylo, kdybyste si museli někde pronajmout obchod, buy the inventory, koupit si sklad, pay the bills, platit účty, and that's whether a customer comes in or not. a to platíte bez ohledu na to, jestli zákazník přijde do obchodu nebo ne. People need to know that they need to invest in their business. Lidi musí pochopit, že musí investovat do svého vlastního biznisu. Okay? You need to have a board and ease on the profiles. Potřebujete mít tabuli a profily. Probably one of the best things I learned from Dad Pravděpodobně ta nejlepší věc, kterou jsem se naučil od táty, was be prepared. buďte připravení. Be prepared and expect the growth. Buďte připravení a očekávejte nárůst. It won't come if you're not prepared. Nepřijde to, pokud na to nebudete připravení. See, this is the 12-lane superhighway. Tohle je 12proudová superdálnice. This is the system. To je systém. This is what you need to use to build the business. To je, co potřebujete používat k tomu, abyste mohli budovat svůj biznis. It's like Rich DeVos talks about. Jak o tom mluví Rich DeVos? You can have one Valdez in the mountains of Colombia. Budete mít jednoho Valdeze, který žije v kolumbijských horách. And he can pick his coffee beans and throw a 100-pound sack on his back and carry him down the mountain. A on může pozbírat kávový zrníčka, dát je do pytle a na svých zádech je odnést do údolí. And then he can put about 4 of those on his mule and carry them into market. Asi 4 takovýhle pytle může naložit na svého meska a odvést to na něm někam do vesničky. And then in market he can have a guy put about 1,000 pounds into a wagon and pull it. A tam na trhu naloží někdo takových 1000 kilo na svůj nákladáček. And now you got a guy in the United States, he climbs up into this cab. A pak máte v Americe člověka, který po žebříku vyleze do své kabiny, Or here in Czech, nebo tady v Čechách, puts a tape in, dá si kazetu do kazeťáku, turns the air conditioning on, zapne si klimatizaci, puts it into gear, zařadí and drives down the road doing 70 miles an hour pulling 80,000 pounds of coffee beans. a jede po dálnici rychlostí 70 mil za hodinu a veze 10 000 zrníček kávy. Now, is that truck driver Je ten řidič nákladáku any better than that guy that carried it down on his back? než ten, který to natrhal rukama a nesl to na svých zádech? No. Není. They just had different tools. Akorát mají různé pomůcky. And that's what tools do. A to je to, co vám pomůcky dělají. That's what tools do. They make us more productive. Pomůcky nás dělají více produktivní. That's all they do. There's no magic in them. Není v nich žádný kouzlo. They just make us more productive. Jediný, co dělají, že nám pomůžou, aby jsme byli víc produktivnější. Do you want to carry 100 pounds of coffee? Chcete nosit 50 kilo kafe? Or 80,000 pounds? A nebo 8 000 Do you want to be more kilo. productive? You know, when you're building a house, Když budete dům,
We build wood framed houses. My si děláme baráky ze dřeva. Okay? Takes hammer and nails. Potřebujeme tomu kladivo a hřebíky. Do you get a pair of pliers? Máte kleštičky? No. Ne. You get a hammer. Máte kladivo. Today, instead of a hammer though, místo kladiva, you don't see carpenters with hammers anymore. Dneska nevidíte truhláře s kladivem. They don't use hammer and nails. Už nepoužívají kladiva a hřebíky. They got these air guns. Mají vzduchové pistole. They can now build the frame of a house. Oni dneska můžou postavit základy toho domu in about 30-40% less time. Za 30 nebo 40% kratší dobu. Because they put that board in place. Protože dají to prkno na místo. Instead of going pow, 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 bang. A místo, aby dělali bum, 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 prask. They go poop. Tak udělá akorát pup. And the nail's in. A hřebík je tam. What is it? Čím to je? It's simply a better tool. Je prostě jenom lepší pomůcka. Okay? When you're showing the plan, když ukazujete plán, you can spend 3 hours telling them about your upline. Tak můžete mluvit 3 hodiny o svém uplinovi. About how great this business is. Jak výborný tenhle biznis je. About how much money they can make. Kolik peněz můžou vydělávat. About all these coaches and cars and houses they can have. Jak můžou mít domy, auta a obytné autobusy. But like they say, a picture. Ale jak říkám, obrázek is worth 1,000 words. Ten obrázek dokáže nahradit 1000 slov. Use a tool. Použijte pomůcky. You need some goals in between here and direct. Tak si potřebujete dát cíle, které budou mezi váma, kde jste teď, a direktem. One thing that Dad has always taught us is to watch our business. Jednu věc, na kterou nás táta vždycky upozorňoval, je hlídejte si svůj biznis. Watch where it's going. Dívejte se, kterým směrem jde. Okay, keep track of your numbers. Hlídejte si svoje čísla. Okay? How many people you have at the seminar? Kolik lidí vám jezdí na seminář? Now, we all know how to bring people to the seminar, don't we? My všichni víme, jak máme s sebou brát lidi na seminář, že jo? The absolute first opportunity that you have. Ta absolutně první příležitost, kterou máte. To get your seminar tickets. Abyste si koupili svůj lístek na seminář. You get them. Tak si ho kupte. Then, if you can't remember anything else, potom pokud si nemůžete pamatovat na nic jiného, your entire goal, tak váš jediný cíl for the next month, na celý příští měsíc, is to sell those tickets. Je prodávat ty lístky. As you bring people into business, tak jak budete vodit lidi k biznisu, and they're making a commitment to their business, a oni si budou dávat závazek svému biznisu, you have your tickets there and ready for your new people. Tak máte svoje lístky u sebe připravený pro vaše nový lidi. It's just like open meetings. Je to jako open meetingy. The most important thing you can do after you show somebody the plan, nejdůležitější věc, kterou můžete udělat potom, co někomu ukážete plán, is get them introduced to your upline in an open meeting. Je vzít ho a představit ho svému uplinovi po meetingu. Or get them into an open where they can see a bigger picture of the business. A nebo po plánu ho přivést na open meeting, kde ten člověk si udělá větší obrázek. So they can have their view of the business expanded a little bit. Aby jeho vize o tomhle biznesu se trochu rozšířila. The only view of the business they may have is you, who they've known for 20 years. Aha. Možná, že jediný obrázek, který oni o tomhle biznise mají, jste vy, který oni už znají 20 let. And see, they know they're smarter than you, right? A vědějí, že jsou chytřejší než vy. Don't most of your friends know that? Nemyslí si to většina vašich kamarádů o vás? They need to see a bigger picture of the business. Takže si musí udělat větší obrázek tohohle biznisu. And it's an open meeting where you do that. A na open meetingu se to děje. And help them understand this is not a little business in living rooms. A tam oni pochopí, že to není nějaký malý biznis z obýváčku. That's where it's built. Tam se to buduje. But there's hundreds of living rooms that it's being built in just while we're sitting here talking. Ale je stovky a stovky obýváků, ve kterých se pracuje, zatímco my tady teďka sedíme a povídáme si. So you need to get your people in front of your upline and into an open meeting. Takže potřebujete přivést své lidi na open meeting a představit je svým uplinům. Then you need to get them to a seminar. A pak je vzít sebou na seminář. Let me ask you this. Who in here já se tam na tohle. Kdo tady? Would like to have had more people at Free Enterprise? Kdo z vás by byl rád, kdyby měl na semináři víc lidí? Than you had. Okay? Now, yeah. Were you sitting in Free Enterprise? Když sedíte na Free Enterprise and you're listening to something, a posloucháte něco, and all of a sudden he said, "Oh, that's exactly what Plank needed." A then you know who I'm talking teďka about. oni něco řeknou a vy najednou řeknete, Ježišmarja, to je přesně to, co ten potřeboval slyšet. You know, you had somebody in your group. Máte někoho ve skupině, or somebody that you've shown the plan to. Někoho, komu jste ukázali plán. Maybe somebody looking at getting in business. Možná někdo přemýšlel o tom, že by vstoupil do biznisu.
And you said, oh, if they would have just heard that. A vy říkáte, jenom kdyby tohle to slyšel. That's exactly what we were talking No about. to je přesně to, o čem jsme se bavili. That's exactly what they had a question about. To je přesně, na co se mě ptali. That's exactly what their hang-up is. To je přesně, proč do toho nechtějí vstoupit. But they weren't there. Ale nejsou tady. So sad. To je tak smutný. So you have to go back and tell them about it. Tak pak se musíte vrátit a říct jim o tom. Oh, and you know how hard it is to tell somebody about a seminar. A víte, jak je to těžké někomu vyprávět o semináři. You know, it's kind of one of those things where you just got to be there. To je taková jedna z věcí, kde prostě musíte být. But what you do Ale co uděláte? is you have your tickets. Že máte svůj lístek And when your folks are ready, a když jsou vaši lidi as připraveni, you're putting people into the business, tak jak sponzorujete lidi do biznisu, as their new distributors coming on, tak jak vám přibývají noví distributoři, even prospects. nebo prospekti. You know, there's a guarantee on the back of our tickets. Víte, že na našich lístkách zezadu je garance. Okay? You know, I'll tell a prospect, A já to říkám prospektům. come to the seminar. Pojď na seminář. Check us out. Pojď nás kontrolovat. I don't have anything to hide. Já nemám nic, co by před tebou skrýval. Guarantee on the back. If you don't feel like you got your value, then you can get your money back. Na zadní straně máš garanci, pokud budeš mít pocit, že ta investice ti nevrátí, tak si necháš vrátit peníze. Now, the guarantee is not for people that buy tickets and don't come. Ale pozor, ta garance neplatí pro lidi, kteří si koupili lístek, ale nepřijdou. That's the thing. You got to come to the seminar. Když chcete vrátit lístek, musíte být na semináři. Okay? But I'll tell prospects that I'm putting into business. Ale já to říkám prospektům, který sponzorují do biznisu. Hey, come check it out. Přijď nás kontrolovat. You know, I don't have a lot of time to spend here I'm not trying to convince you of anything. Já tě tady nesnažím se tě do něčeho přemluvit. Don't have a lot of time to do that anyway. A stejně na to bych neměl moc času, Because our business is growing so fast. protože náš biznis roste tak rychle. Come check it out. Přijď nás kontrolovat. So as you're putting people in the business, Takže jak sponzorujete lidi do biznisu, that's how you increase the number of people you got at seminars. to je to, jak zvětšíte počet lidí, kteří vám budou chodit na semináře. Now, here's what you got to understand. Ale musíte pochopit tuhle věc. Talking about dreams and why it's the first part of the pattern. Když se bavíme o snech, proč sny jsou první věc těch 8 kroků? People do not do things because the numbers, Lidi nedělají věci kvůli tomu, že jsou dobrý the čísla, marketing research, nebo že marketingový how průzkum, many countries we're in, to v kolika jsme zemích, how much volume Amway did last jak year, velký obrat MBA měla loni, how much volume we did last jak year, velký obrat jsme my měli loni, the logic ta logika, or the circles. nebo kolečka. People do things Lidi budou dělat věci, because they want something. protože něco chtějí. People do not make logical decisions. Lidi nedělají logické rozhodnutí. And you may be sitting there going, oh no, I make logical decisions. A vy si říkáte, moment, já dělám logické rozhodnutí. People make emotional decisions. Lidi dělají emocionální rozhodnutí. Sometimes that may be the logical thing to do. Možná to vyjde, takže i to emocionální rozhodnutí je zároveň logická věc. You know, for me, building this business, creating security for my wife and my family, Pro mě, abych v tomhle biznise vytvořil jistotu pro mě a pro moji rodinu, that's the logical thing. to je logická záležitost. But I didn't do it till it became the emotional thing. Ale já jsem to neudělal do té doby, dokud k tomu nepřišly nějaké emoce. And that's why you've got to understand. A to je to, co musíte pochopit. Technique is important. Technika je důležitá. You need to learn this pattern. Naučit se těch 8 kroků, You need to repeat this pattern. opakovat těch 8 You kroků need to build this pattern a budovat to podle toho. 100%. Na 100%. This business is a people business. Tohle je biznis lidí. If you don't know people Pokud neznáte lidi, or aren't willing to learn people, anebo nejste ochotní se naučit lidi, you're not willing to learn and know this business. tak nejste ochotní se naučit a dělat tenhle biznis. You know, what's the first book? Magic of Thinking Big. Jaká je první knížka? Myslete Why? velkoryse. Proč? Because first you need to learn how to think big. Protože nejdřív se musíte naučit, tak máte myslet velkoryse. What's the second book? Co je druhá knížka? How to Win Friends and Influence People. Jak získávat přátelé a působit na lidi. Why? Proč? You're gonna have to learn how to deal with people. Protože se budete muset naučit, jak jednat s lidma. You're gonna have to build relationships. Budete muset budovat vztahy. You're gonna have to build people. Budete muset budovat lidi. That's what this business is all about. To je to, o čem tenhle biznis je. It's about building Je relationships. to o tom, jak budete budovat vztahy. You know, we talk about the business as using the win-win. My říkáme o tom, že když budeme biznis, že používáme
postup vítěz. Help enough other people get what they want out of life, and you'll be able to have what you want. Když pomůžete ostatním lidem, aby oni dosáhli od života, co oni chtějí, tak vám se splní to, co vy chcete. So what do you got to do? Tak co budete dělat? Find out what they want. No, zjistíte, co oni chtějí. Ask them about their dreams. Zeptáte se jich na jejich sny. Help them dream. Pomůžete jim snít. Help them figure these things out. Pomůžte jim, ať objeví svoje sny. Just sit sometime after a meeting or after a plan and talk to your folks. Dejte si na nějaký čas po plánu, po meetingu a běžte si s nima popovídat. You know, if you do a home meeting for some new folks, Pokud budete dělat domácí meeting pro někoho, just sit down a little bit afterwards and talk to them. tak se tam ještě potom poseďte a popovídejte. What is it they like? Co se jim líbí? What is it they're looking for? Co hledají? Bring some material over. Vemte s sebou nějaký materiály. You know, show them that you're interested. Ukažte jim, že máte zájem. You know, somebody in a plan tells you about yeah, man, we'd love to go to Greece. You know, we've always wanted to travel there. Někdo vám v plánu říká, hele, já bych tak chtěl do Řecka, mně se vždycky líbilo cestování. When you go to do the follow-up, Tak potom, když jdete dělat follow-up, I don't know if you can stop by a travel agent here, but try. tak se zastavte třeba v cestovní kanceláři Pick up a little thing on Greece. a vyzvedněte nějakou brožuru Bring o it in. Řecku. Přineste jim to. Excuse me, can I borrow some Scotch tape? A řekněte jim, hele, můžu si od té půjčit nějakou izolepu? Go in there and tape that picture of Greece up on the A běžte a refrigerator. ten obrázek Řecka jim přilepte na ledničku. You say, you know, I was by the travel agent today and I thought of you. Zrovna jsem šel dneska okolo cestovní kanceláře a vzpomněl jsem si na tebe. You guys said you really wanted to go to Greece. Vy jste říkali, že byste chtěli jít do Řecka. I thought of you. Tak jsem si na vás vzpomněl. Thought you'd enjoy this. A myslel, že by se vám to líbilo. What are you telling the people? Co řeknete těm lidem? I thought of you. Myslel jsem na tebe. You're a person with value. Jste člověk, který má hodnotu. You're building people Budujete lidi and building a relationships. budujete vztahy. You've got to spend the time doing that. Musíte na tom trávit čas tohleto dělat. Here's the one thing you got to understand. Jedna věc, kterou musíte pochopit. You can do a bad plan, Můžete dělat špatný plán, but if you're excited, ale pokud jste nadšený, you'll sponsor people. tak zasponzorujete lidi. Where do you see it going? Kam vidíte, že ten biznis jde? What do you see happening? Co vidíte, že se stane, že se děje? We started with a small handful of people, My jsme začali s hrstkou lidí and we've got thousands of people all over a dneska Czech máme Republic. tisíce lidí po celé republice. But you know what? A víte co? Czech Republic is not the only country in Europe. Česká republika není jediná země v Evropě. There's a lot of other countries. Je spousta dalších zemí. Do you know that from this room, Víte, že z této místnosti from a few hundred people, od pár stovek lidí in a matter of a couple of years, jenom za pár let we can be 100,000 strong in Europe? můžeme mít v Evropě silnou skupinu přes 100 000 lidí. Do you know that? Víte to? Do you see it? Jste schopni to vidět? We can be Můžeme být 100,000 strong do 100 000 in just a matter of a few years jenom za pár let. if we make the decision, Pokud uděláme rozhodnutí, if we can see the vision, pokud budete mít vizi, if we can see what's going to happen. pokud jste schopni vidět, co se stane. 5 years ago, nobody would, if you would have said, oh, in 5 years, man, Dexter's Diamonds are going to have jets and they're going to be jetting all over everywhere. Pokud byste před 5 lety řekli, Dexterovi diamanti budou lítat v letadlech, By the way, Dexter's new jet jen tak mimochodem, Dexterovo nové letadlo will go from New York to London poletí z New Yorku do Londýna at the speed of a commercial airliner rychlostí normálního velkého cestovního letadla and 2 kilometers higher. a ještě o 2 kilometry vejš. Transcontinental, baby. Transkontinentální. Baby. 5 years ago, people would have said, you're crazy. A před 5 lety by lidi říkali, ty se zbláznil. 20 years ago, Před 20 lety if they would have said at Free Enterprise Day, byli na Free Enterprise Day, we're going to have to block off a whole parking lot tak říkali, budeme muset zablokovat celý parkoviště. for the rows and rows and rows of $500,000 motor coaches. Aby jsme měli kde zaparkovat řady a řady a řady obytných autobusů, který stojí přes $500,000. People said, you're crazy. A lidi mu říkali, ty se We're doing good zbláznil. buying a Cadillac. Dexter's just got a Cadillac. Dexter si akorát koupil svůj Cadillac. How are we going to have $500,000 motor coaches? Kde my budeme na to, aby si kupovali obytné autobusy za $500,000? That's what's going to happen here. Ale to se bude dít tady. Here's what's going to happen. Já vám řeknu, co se stane. If you don't see it, somebody else does. Pokud vy to neuvidíte, tak to uvidí někdo jiný. Because I know this is going to happen. Protože vím, že se to stane. But you know, 20 years ago, people would have said, you're crazy. Ale před 20 lety lidi říkali, vy jste se zbláznili. Impossible.
To je nemožný. You know, it's like Dexter says on Diamond Rhapsodies. Jako Dexter říká na Diamond He Rhapsody. gets out and said, "The big guy's here." A oni říkají, ten velký člověk je tady. Dexter says, 5'6" and I'm the big guy. A ten se říká, 168 cm, já jsem ten velký člověk. Because I'm the guy with the big dream. Ale já jsem ten člověk, který má velký sen. And that's what's done it. A to je to, co to The big dokáže. dream. Velký sen. 20 years ago they said you're crazy. Před 20 lety říkali, ty se zbláznil. Oh, now it's possible. Now people believe. Ale dneska je to možný, dneska tomu lidi věří. 2.5 years ago they said crazy. This business will never work here. Před 2,5 rokem tady říkali, tady v Čechách ten biznis nikdy nebude fungovat. Now people believe. A teďka tomu lidi věří. Don't adjust things. Don't change things. Nesnažte se něco přizpůsobovat, nesnažte se nic změnit. See, because anything that you can think of, Protože cokoliv, co vás napadne, we've already thought of. o tom jsme už dávno přemýšleli. Everything we do is for a reason. Všechno, co děláme, má nějaký důvod. And you're in the same situation. A vy jste ve stejné situaci. Different details. Možná to jsou různý detaily. But you're wondering, does this work? Ale dáváte si otázku, bude mi to fungovat? Why don't we do it this way? Proč by se to nedalo dělat tímhle způsobem? We've thought of that. My jsme o tom taky přemýšleli. See, now you've got a great example here in Czech to look at. Teďka máte dobrý příklad tady v Čechách, na který se můžete dívat. But don't go out and try to create a new off-ramp on the highway. Nesnažte se na té dálnici teďka vymyslet nějakou odbočku nebo nějaký sjezd You dálnice. know, we've got this 12-lane super highway out there. Tady máme 12proudovou superdálnici. And I see people way back here on their tractor A já vidím, jak tam lidi jedou vedle na traktoru trying to pave through the woods. a snaží se prosekávat se chroštím. And I'm like, guys, come on, just get in the car and get on the A já highway. říkám, hele, nasedni do auta a pojď s náma, naším způsobem, naším systémem. Oh no, things are just going great out here in the woods. A on tam v tom chroští řve, ale ne, tady to jde taky docela dobře. Man, we're working hard. A říkám, hele, my taky pracujeme tvrdě. Yeah, guys, let's work smart though. A já jim ale říkám, a proč pracovat tvrdě, proč nepracovat chytře? Okay? So set a goal. How many people are you going to have at the next seminar? Takže dejte si cíl, kolik lidí chcete mít na příštím semináři. You want to double the numbers in your group? Chcete dvojnásobit počty lidí ve své Let's look at skupině? this. You had 10 people at Free Enterprise Day. Pojďme se na to podívat takhle. Máte 10 lidí na Free Enterprise. Now, at Free Enterprise is when we had our tickets available for our November A seminar. na Free Enterprise my už jsme měli připravený lístky na listopadový semináře. Everybody's fired up, excited, hot. Oh, Free Enterprise is so great, man. It's the most awesome function in the whole world. Každý je zapálený, nadšený, říká si, ale to bylo tak perfektní, příští měsíc, jak to bude vypadat, to bude Man, krásný. I just can't wait for the next one. I'm going to have to bring everybody here. Já už nemůžu čekat na ten příští, tam budou všichni normálně. Say, well, great. Here. Go ahead and buy your tickets for the next one. Super, tak si hned kup tady lístek. Everybody says, oh, yeah, man, I can't wait. Říká, jasně, dej mi ho, já se ho koupím. Say, now, your goal. Go back and sell those tickets this month. Říkám, a teďka tvůj cíl je běž a ten lístek hodněkrát prodej. And 2 weeks later, A o 2 týdny později they're looking at the tickets, se dívají na svůj lístek. going, oh, yeah, I guess we've got our tickets, we might as well go. Tak ano, tak když už máme lístek, tak asi půjdeme. And they happen to show the plan to somebody that month that's excited. A možná dokonce ten měsíc někomu ukázali plán, dokud byli zapálení. Say, wait a minute. A pak říkají, Yeah, we got our tickets for that function. počkej, my vlastně máme lístky na seminář. Wait a minute, I know they're in here Já somewhere. vím, že jsou někde tady. Hun, what'd you do with those tickets, sweetie? Miláčku, co jsi udělala s těma lístkama? Oh, there they are. Yeah, tady there they jsou. are. Oh, yeah. Well, you guys, you want to do this thing? Vy teda chcete dělat ten biznis? There's this seminar. Gosh, let's see. It's Tady je the seminář, počkej, kde to je? 17th of November. 17. listopadu. You know, you can go. I guess you can go and buy your tickets now. Ano, vlastně můžete koupit lístky hned teď. And then they sell them their tickets. Tak jim prodají lístek. Say, oh my gosh, we got somebody going. A pak říkají, hele, my máme někoho, kdo nám jede. We better go get our tickets. Tak honem si musíme koupit nový lístky. Okay. Now, what that Co to je? is preparedness meeting opportunity. Je být připravený na to, až přijde příležitost. You have to be prepared Musíte být připraveni, to meet the opportunity. abyste mohli potkat příležitost. See, opportunity is going to knock. Protože příležitost přijde a zaklepe na dveře. But if you're still in the shower, Ale pokud jste zrovna ve sprše, you're not going to hear it and you're not going to answer the door. tak to neuslyšíte a neotevřete dveře. You got to be prepared. Musíte být připraveni. And that's how you'll double the numbers in your group at a function. A takhle můžete zdvojnásobit počty lidí na semináři. Because what happens, Že co se pak stane? we go out in the world Že jdeme do světa and see everybody out there is trying to steal our dream. a každý okolo vás se vám snaží ukrást váš sen. You know, you come into work one morning, 2 Přijdete do minutes práce late, jednou ráno you're kind of dragging like this. a jste utahaný. It's like, oh man, A říkáte si, y'all should have ježiš, been there last night. já tam si včera večer neměl chodit. We had 2 kegs.
No keg. Měli jsme 2 sudy piva. Oh man, it was awesome. Man, we were like funneling till 3 o'clock in the morning. My jsme normálně pařili do 3 do rána. Oh man. And you know what everybody does? A víte, co všichni dělají? Say, oh, Roman, that's okay. It's okay. A říká, to je dobrý, Romane. Okay, you just go back here. We'll kind of hide you from the boss until you're feeling víš better. co, sedni si tady, my tě nějak omluvíme u šéfa, ale my dělej si starosti, my to nějak zařídíme. But you know what? A víte co? You come in, Když přijdete, you're going, oh, man, a little tired this morning. říkáte, já jsem nějaký utahaný. Oh, didn't get in bed till like 3 or 4 o'clock last Jsem člověče night. nešel do postele, jsem si šel lehnout až tak okolo 4 hodiny ráno. What are you doing out working that Amway thing? A říká, co tam furt děláš Leaving your family at home. na tom tvým MV, že odcházíš od rodiny Da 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 da. a tak dále. Now, why the two responses? Proč jsou ty reakce tak odlišný? Because they know Protože oni vědějí, that if you do it, že pokud to budete dělat, they don't have any excuse. tak jim berete všechny výmluvy. Because remember, they think they're smarter than you. Protože oni si myslí, že jsou chytřejší než vy. Remember? Pamatujte. They think they're smarter and more capable than you. Oni si myslí, že jsou chytřejší a schopnější než vy. And my goodness, if you do this thing, Ale pak si říká, ježišmarja, pokud on bude dělat tu věc if you're successful, a on má úspěch, it means they have no excuse. to znamená, že oni nebudou mít žádnou výmluvu. So they don't want you to succeed. Tak oni nechtějí, aby vy jste měli úspěch. They want to keep you where everything's comfortable, down here on level. Oni vás chtějí nechat pěkně na svý úrovni. Remember, when you rise above the crowd, Ale pamatujte, pokud vy uděláte krok z řady, you're going to catch some tomatoes in the back of the head. tak něj zezadu na svý hlavě ucítíte pár hozených rajčat. Okay? But that is why A to je důvod proč. you chase your dream. Musíte honit svoje sny. Because what will happen Že co se pak stane? is you come back, Že se vrátíte and if you're not chasing your dream, a pokud nehoníte svoje then sny, that guy will steal it. tak ten člověk vám ho ukradne. You'll let somebody steal your dream. Necháte někoho, aby vám vzal váš sen. And that is a reason that you need to be at the seminars A to je důvod, proč potřebujete jezdit na and semináře. have your people there. A měl tam svoje lidi. You know, pretty good feeling in this room tonight, right? Dneska tady v té místnosti je super pocit. You know, just like kind of that positive attitude. Je to docela takový pozitivní tady, že jo? You know, you're not sitting with people that want to steal your dreams. Dneska tady nesedíte s lidma, kteří by chtěli krást vaše sny. They're excited to see you make it. Oni jsou nadšení a budou rádi, když vám se to povede. You need to associate yourself with successful people. Potřebujete se scházet ve společnosti úspěšných lidí. You will become a product of the books you read and the people you meet. Vy se stanete tím, podle toho, jaké knížky čtete a s jakými lidmi se scházíte. Choose the people that you associate with very, very carefully. Tak si vyberte lidi, se kterými se scházíte velmi pečlivě. Because that will determine where you go. Protože to potom ovlivní, kam až se dostanete. You know, you're just kind of strutting at a free enterprise. A na Free Enterprise to s váma takhle šije. I'm a sponsoring machine. A říkáte si, jsem sponzorovací stroj. Yeah, and then you go to work the next morning A pak jdete do Monday práce morning. příští ráno and you face reality a najednou se tváří tvář v realitě. and you realize that you got to be the guy A najednou si uvědomíte, že vy byste měli být skutečně and ten that's got to chlap. come from in here. A že by to mělo být z vás. Because you don't have everybody around you going, you're the guy, you're the guy. A už nemáte takový ten pocit, protože tenkrát jste měli okolo sebe nádhernou partu lidí, kteří vám říkali, jo, ty to zvládneš. And you go through a world of people that are trying to steal your dream. A najednou jste ve světě lidí, kteří budou chtít krást váš sen. And you can't let them steal your dream. A vy nemůžete nechat, aby vám ho vzali. And you grow, and your business grows, and you mature, and your business gets bigger. A pak rostete a vaše skupina roste, váš biznis a pak jste chytřejší, učíte se. And you help building your people's dreams. A pomáháte svým lidem, aby oni si budovali svoje sny. You help be a dream builder in people. A najednou z vás budovatel snů svých lidí. And that's the reason that you'll do it and that you'll make it. A to je ten důvod, proč tenhle biznis budete dál dělat a proč v něm budete mít úspěch. You go back and get a dream. Běžte najít svůj sen, Where do you want it to be? abyste věděli, kde vy chcete být. And we'll see you at the top. A uvidíme se na vrcholu. We'll see you walking across stage. Uvidíme se, jak chodíte přes pódium. And more importantly, A ještě důležitější, we'll see you where the sun spends the winter. uvidíme vás tam, kde sluníčko tráví svoji zimu. On the beaches of the world. Na plážích světa. Děkuji, dobranoc.